Máme veliký problém obecně tady v Praze s tím sehnat kvalitní účetní do školy. Jestli by se v tomhle směru neuvažovalo třeba i o nějaké službě pro školy v rámci zpracování účetnictví a vůbec všech těch ekonomických záležitostí? Možná vás klamu, ale ministerstvo nezařídí úplně všechno. Zrovna účetnictví a věci související s právnickou osobou, jako školou. Bude vždycky muset částečně hradit zřizovatel. Bylo tomu tak už při vzniku uh, právních subjektů nebo škol jako právních uh, subjektů. Střední článek podpory, který testujeme v současné době v několika okresech, teď k tomu přibyl Karlovarský a Ústecký kraj, bude pomáhat školám, ale měl by se soustředit především na celkovou činnost školy, na pedagogický proces, tak aby ředitel měl dostatečný čas na to, aby byl skutečně lídrem pedagogického procesu, aby zasahoval do výuky, aby se snažil o to, aby jeho škola byla co nejkvalitnější a vládla z ní dobrá atmosféra, aby předcházel některým problémům a aby veškerý čas netrávil právě u administrativy. Pojďme se bavit tedy o tom, jestli právní subjektivita, tak, jak ji máme nastavenou pro všechny školy v České republice, z nich polovina tři tisíce škol jsou v malé malotřídní školy, tak jestli je to pravé řešení a jestli nemáme hledat jiné řešení spíše v této rovině. To, že by ministerstvo platilo účetnictví všem školám, to bohužel v tuto chvíli vylučuju.